Tak a nyní bude takzvaný rekapitulační návod. Projdeme si začátek pozorování trošku zrychlenou formou. Úplně na začátek samozřejmě podívám se na počasí. Dalekohled se nachází ve Znojmě, takže přes starochromy si zkontroluju, zdali ve Znojmě bude jasno, případně odhadnu vývoj oblačnosti. K tomu slouží i nějaké předpovědní modely, například Aladin. Tak tady vidím, že dnešní noc, když jsme láme 1. a 2. srpen, má kolem půlnoci jakési pozorovací okno. Takže počasí nám přeje přes program TeamViewer a zadání partnerského ID 96 10 39 295 se dostaneme na vzdálenou plochu k počítači, který je u dalekohledu. Heslo dostaneme, obdržíme, vyžádáme si po přihlášení. Se objeví obrazovka počítače. Ano. Už jsou tam spuštěny nějaké aplikace z minulých videonávodů. Máme spuštěn SIPS, to je program, který ovládá všechny tři kamery. Máme spuštěn Google Chrome a Sir Astronomy Astrometry.net, který nám pomůže v kalibraci dalekohledu a počítačového planetária. A máme otevřen čekové katalog na léto 2016, kdy jsme si dnes pro dnešní noc vybrali hvězdu 46 Cygni, nebo čekové 46 souhvězdí Labutě. Tak program SIPS už je spuštěn, hlavní kamera připojena, chlazená na minus 10 stupňů, kontextová kamera může zobrazit konfiguraci dalekohledu. Dalekohled je zaparkován v pozici měřící k polárce. Stejně tak máme připojenou i pointační kameru na pointační dalekohledu. Tady vidíme, že i pointační kamera zobrazuje hvězdy. Takže spojení kamera počítač je v pořádku. Nyní je potřeba připojit montáž přes program SkyChart. Se dostaneme do základní obrazovky a připojíme dalekohled. Počkáme si na zelenou, výborně. Okno můžeme zavřít a už tady máme ovládací panel montáže. Hned odparkuji, zapnu hvězdnou rychlost. Podívám se do Labutě na mapě, protože tam se nachází mnou vybraná hvězda ČKV46. Takže už je ta hvězda hodně, hodně vysoko. Už máme pokročilou dobu. Tak, Labuť máme tady. Najedu třeba na hvězdu tuto. Pravým tlačítkem si dám do středu mapy a najedu na ní dalekohledem červené mezikruží nám znamená střed mapy, bílé mezikruží pozici dalekohledu, vidíte, že dalekohled najíždí. Mohli bychom se pokusit i kontextovou kamerou si dalekohled prohlížit, jak se otáčí. Takže postupně najíždí téměř do zenitu, protože Labuť už je v současné době v zenitu. Tak dalekohled zdá se už do zenitu přifrčel. Takže se podíváme, kde se nacházíme. Výborně, srovnáme si, když dáme rovníkové zobrazení. A ve středu pole má být hvězda. Je tato hvězda. Tak, určitě tam nebude, takže si dáme 5 vteřinovou expozici na hlavní kameře. Sponujeme snímek. Výborně, je moc velký, takže si pomocí zoomu ho zmenšíme. Uložíme si ho pod
do adresáře sekce Help pod názvem Pokus neboli POK. Nahradíme klidně ano. A celý snímek nahrajeme na astrometry net, aby jsme zjistili souřadnice středu snímku. Tak. Počkáme přibližně půl minuty, než nám server zpracuje náš snímek a určí souřadnice středu. Mezitím, jak už jsem předeslal, je nutné do záložky mapa souřadnice zapnout střední Equinoxium k epoše 2000 dat použít a OK. Tak mezi tím už by nám mohl zpracovat, ano, snímek už je nahráno, už se zpracovává, počkáme na výsledek. Výborný výsledek je tady, střed snímku je na 20 hodin 57, 38 a 38, 27, 31. Tyto souřadnice zadáme do SkyChartu a najdeme na ně. To znamená, přiblížíme se to zase na 2 stupně, před zobrazení je příkaz pozice a sem zadám výsledek z astrometrinet 20, 57, 38, 20, 57, 38 a 38, 27, 31, 38, 27, 38, 27, 31, 31, dám OK. Tak, nyní bych měl být na tomto poli, vidím tady skupinu hvězd do takového jakoby souhvězdí severní koruny. Velice dobře se souhlasí s tímto. Takže jsem na správné pozici. Vyberu hvězdu nejblíže středu snímku. No, tak snad nejblíže středu snímku je to tato hvězdička malá. Vročím si ve SkyChartu. Měla by to být tato hvězda. A nebo rovnou můžu se pokusit nějakou hvězd naťukat do středu pole. Pokud mi to umožní, zapnu si vteřinový expozice, možná si zesvětlím obraz hvězdné po autorozpětí, tak a pokusím se natlačit tuto hvězdu na střed černého pole. Vytáhnu si ovládání dalekohledu, trochu si ho posunu, překonu se rychlost aspoň na 2 a jenom směrem dolů, všem šipkou nahoru se pokusím posunout hvězdu do středu pole. Téměř se mi to povedlo, jsem přejel. Ještě kousek a ještě kousek. Tak, hvězdička je téměř ve středu pole. Výborně, určím si na SkyChartu, je to tahle hvězda. Takže si ji označím pravidle jakoby cíl. Dám synchronizovat. Ano, výborně. Tak, dalekohled a počítače planetárium mám synchronizované. Nyní najednu půl na pozici ČQ 46 202708, takže jenom si srovnám opak souřadnice ekvinokcium má v pořádku, takže zobrazení a jít na pozici 202708 2708. Tady to bylo 31, 14, 29, 14, 29, a OK. Tak, tato hvězdička má označení CAC4 s koncovkou 105, 948, což je 105, 948, 607, což souhlasí s označením ČQ katalogu. Ano, souhlasí to.
Takže toto je naše proměnná hvězda. Je otázka, kde se nachází na snímku. Tak. Teď vlastně musíme na tu hvězdu najít. Máme ji vybranou, dáme před dalekohledem. Tak. Dalekohled už nám najíždí na pozici. Vidíte, že bílé mezikruží se nasunulo. SIPS by nám měl ukázat pozici té hvězdy. Musíme se zorientovat. Zorientuje se zase na dno. Dáme, vypneme ten run, dáme jenom jednu jedinou expozici, dejme to aspoň 5 vteřinovou. Abych se zorientoval, nenajdeme úplně přesně, protože máme kalibrovaný jenom na jednu hvězdu. Tak, tady vidím ten oblouček hvězd, který si najdu i na Skychartu. Ten oblouček je zde. A naše cílová hvězda je nad obloučkem, mírně doprava. Takže když se podívám na SIPS, tak je to tato hvězda. Potřeboval bych ji posunout do středu pole. Takže opět pustím run po vteřině. Jdeme tomu sekvence 100 snímků by mi mělo stačit. No, 1000, dobře. Tak, nyní nám, tady máme tu naši hvězdu. Tak. Vytáhl si ovládání toho a musíme vyjet zase nahoru a doprava. My jsme ji dostali do středu pole. Ještě kousek. Tak, to by asi stačilo, nemusí to být úplně přesně. No. Tak, zastavíme expozici. Můžeme dát cvičně kontrolní jednu 5 vteřinovou expozici, no, abych se ubezpečil, že jsem správně. Tak, to je ten oblouček. Tady máme naši proměnnou hvězdu. Vidíme, že hvězdné pole bohaté. Tak, dejme tomu, že jsem správně. Můžu si mezi tím přiložit to ukládání. Začni od čísla 1. S tímto názvem a jak jsem řekl, s adresáři sekce jsem si založil adresář 216.8.1.RD a čekuje 46, to mi zůstalo z minula. Když se podíváme na základní plochu počítače u dalekohledu, tak adresář pro data je určen, jmenuje se sekce. Když si ho otevřu, najdete ho v radek dokumenty astronomie sekce, kde si založíte svůj adresář. Můžete při kalibračních snímcích, ať už dárků nebo fletů, využít tyto adresáře a svoje dárky nebo svoje flety sem nahrávat. Já jsem zatím adresář čekve, zatím je prázdný, ještě jsme nesnímali ani jedno pole. Poslední věc, kterou bychom měli udělat u SIPSu, je zkontrolovat chlazení, máme minus 10 a samozřejmě provést kalibraci pointačního dalekohledu. Nastavil jsem 3 vteřiny a vyzkouším snímek. Je moc takový zašumělý, to se lehce spraví, když se pokusím dostat do, tak, tady nedám hvězdné pole, ale dám do galaxii, čímž se mi to výrazně, ten obraz stane kontrastnější. Tak, můžu expozici zastavit, vyberu si jednu hvězdu, při 3 vteřinové expozici dejme tomu, ale ta je moc jasná, no, tak nebudu nic zkoumat, zkusím tuto expozici. Dneska je hodně větrno a celý dalekohled se nápor větru chvěje. A při současné kalibraci, když to dáme, tak se ta kalibrace nepovede. Ten vítr během kalibrace ten dalekohled rozkmitává a kalibrační výsledky jsou špatné. Můžeme se to pokusit demonstrovat. Označený rámec potvrdím, dám kalibrovat.
nechám 10 vteřin a 10 vteřin kalibrační pulzy a nechám dalekohled snímat. Mezitím si to pole trošku upravím, nebo to okno. Tak, tady máme, dejme tomu, naši pointační hvězdu, která nyní prochází posunem v rektascenzi, v zápětí posunem v deklinaci. Právě v té deklinaci ten výsledek při tom větru bude špatný. Tady vidíme puls 2,14 na 15,42 v rektascenzi, což tak je bývá, ale v té deklinaci nám to asi vlivem větru hodí velice, velice zkreslené výsledky. Přesně tak. 0,01 je strašně málo. To. Máme zkušenosti, že minimálně 1,5 pixel by tady mělo být. Takže to manuálně opravím, protože ten vítr dneska fouká opravdu výrazný a zkusím pointovat. Aspoň krátký rán, abych viděl, jestli mé pointační údaje byly správné. Tady vidíme, odečítáme posun hvězdy v pixlech a jejich kalibrační délky. Zaměřím se na kalibrační délku v deklinaci, ukazuje mi to 10, 10, minus 21, plus 35, to je myslím v pořádku. Plus 46, no. Kdyby nefoukal vítr, tak tady ty kalibrační údaje v té deklinace jsou v pořádku. Ještě je možný, že tam je velká vůle v ozubených kolech a v deklinaci a proto ta kalibrace v té deklinaci se málo kdy povede. Člověk neudělá chybu, vidíte, že poslední dva údaje 0,1 0,1 sekundy jsou v deklinaci velice dobré, tam není žádný kalibrační posun. Mám vyzkoušeno, že v té deklinaci 1,5 pixel za sekundu ten posun je akorát. To možná je vidět, jak tady byly ten úsek 0, že nepřestává foukat vítr. Tady vidíte, fouká vítr, přestává foukat vítr a pak je zase náraz větru. Takže pointace nám běží, můžeme skrýt ten panel. On se nám neschová, ten panel. Vlivem nějaké chyby grafiky se prostě ten panel neschová. Jednoduše spravíme chybu grafiky dvakrát kliknutím na SIPS tady v tom stavovém řádku. A tím tady kontroluji pointaci jenom tady na tom jednořádkovém jakoby displeji. Kdykoliv si můžu ten panel znova zobrazit a podívat se na graf, jak mi graf pointace zobrazuje. A když dám zase skryt panel, zase mi to grafika nějak blbne. Kliknu dokrát na SIPS, ztratí se to. Takže nyní už jenom překontroluji pozice, kam mi hvězda utekla během kalibrace pointačního dalekohledu. Ona se trochu posune, ano. No, musím lehce změnit datum, o moc ne, máme ji tady, pořád máme poblíž středu pole. Takže z minulých nocí vím, že budu potřebovat 30 sekundové expozici, dejme tomu 1000 opakování, uložit do souboru, zkontrolovat si adresář, jestli mám správně, zkontroluji si název, datum, pořadové číslo, přepisovat, začnu jedničkou, chlazení mám v pořádku, kalibrace, nebo spíš pointace mi běží, graf je ucházející, skryju graf, musím ho skryt takovou zlomyslnou metodou a start expozice začínám ukládat jednotlivé snímky. Tak, během ukládání snímku samozřejmě můžu hned i zpracovávat. Mohu k tomu použít program Olivin na počítači vzdálen, anebo si soubory můžu přehrát do svého počítače. Jestli jsme to ještě neukazovali, tak je tady otevřít přenos souborů. Tady v levé části je váš počítač, v pravé části bude počítač u dalekohledu. Takže já si tady zvolím někde adresář pokus přenos. Už tady mám, to tady můžu smazat. Tak,
Tady v dokumentech astronomy je adresář sekce, tady je můj adresář, tady je čekve a vidíte, že už se mi uložil jeden snímek. Můžu to zkontrolovat, ano, běží druhý. Už běží druhý snímek. Já mám označení toho snímku, teď se mi načte druhý snímek. Tak. Takže oba dva snímky si postupně můžu tedy přehrát. Vyslovy. Můžu vzít celý adresář tento, překopírovat si ho do svého počítače a teprve tam zpracovávat. Přenos souboru je pomalý, takže buď to je to třeba udělat jednou za hodinu, anebo až k ránu. Pakliže někdo netrpělivý a chce vidět výsledky okamžitě, může postupně zpracovávat výsledky v Univinu na tom počítači. Tak soubor se ukročil, on stáhl dva soubory. Křížku. Někdy se stane, že to hlavní okno hlavní kamery se neustále vrací do základního zoomového postavení. Je třeba ho vždycky takhle posunout. Nevím, proč ten zoom nevydrží. Teď se schválně podíváme, doběhne expozice, stahuje. A další snímek je v pořádku. Ale jakmile přepnu do nějakého jiného okna, než je okno kamery, tak se mi okamžitě vrací zoom zpátky na 1:1. Teď jsem si zapnul jakoby okno pointačního dalekohledu. Až mi doběhne expozice, tak by se měl ten obraz zase zvětšit. Uvidíme, jestli se tak stane. Zbývá 2:1 vteřina 0. Teď. Ano. Zajímavé je, že jakmile se vrátím do okna hlavní kamery, posunu si ten obraz zase zpátky, tak teď se mi to nestane. Můžu rychle ťuknout, ale musím před načtením snímku zase zpátky zapnout okno hlavní kamery a nyní mi ten obraz zůstane v tom zoomu takový, jaký potřebuju. Ne, nestalo se tak. Tak, v tom případě nevím. Prostě někdy to funguje, někdy nefunguje. Zrovna se podívám, jak mi vychází graf. Vidíte, že ten vítr fouká, občas se uklidní a ty údaje, které jsme sem zadali, byť jsme je editovali a nespolehli jsme se na kalibraci, jsou jakoby v pořádku. Kalibrační snímek. Skrivu panel, který se mi neschová, schová se mi dvojím úderem SIPu. Opět mohu přenášet jednotlivá soubory, vezmu, přesunu a přesunu další data do svého počítače. Budu kopírovat. Přenos souboru je tady. Můžu sledovat i na tomto okně. Opět mám velké okno. Možná to tam někde v nastavení jde zapnout, ale to se ovládá. Nebo to někdo už ví a jenom mi poradí. Tak, přenos souboru už mohu dávno skončit. Ne, ještě se tak děje. Ještě se tak děje. Tak, poslední soubor. Výborně, dám ukončit. Můžu taky zavřít saturaci. Tak, no a nyní je třeba čekat do přeložení dalekohledu. Na SkyChart zjistím, kdy bych potřeboval překládat dalekohled. Musel bych si ovšem najít nějakou jasnější hvězdu. To znamená, dám 10 stupňů a najdu nějakou jasnější, možná ve 20 stupních poblíž. Je to 39. Je
Já už jim, tady totiž musím tu mapu souřadnice vrátit zpátky na zdánlivé. Tak a teď to půjde, jo, teď to půjde přesně tak. Ano, když toto udělám, tak se mi tady zobrazí údaj, kdy hvězda kulminuje, to znamená, kdy budu muset složit montáž. To je zajímavé. To znamená, když si najdu na svoji proměnou hvězdu, tak tady vidím už dole, že kulminace je v 0,37. Tyhle údaje se ovšem zobrazuje pouze, pokud mám zapnuté zdánlivé druhy souřadnic. Jak jsem již říkal, pro kalibraci dalekohledu a počítačového planetáře nebo tady toho ovládacího skyčartu potřebuji mít zapnutý střední ekvinokcium epochu je 2000. Ovšem, když si to zapnu, tak se mi nezobrazuje údaje u kulminaci. Tak to je taková nejace. Mám tady něco.